No nyt on niin huvittavaa, kun teine. Kyllä minä liian pieni, jos niitä kirjoittavat. Babičko, vidť, že mi splníš přání, natoč svůj stařičký gramofon, zanech teď na chvilku štrikování. Řekni mě, jak se tančí Charleston, představ si bády, jak holky budou kulit oči, až jim zítra poví, jak se to tancuje, už to vidí, jak se kluci okolo mě točí, oje. Babičko, prosím. Ale muista kokkuja ja